Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou U, prázdný čtverec a pustíme se do druhého cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Mhm, děkuji. Přečti řádek. Tohle je dosti zvláštní řádek, kde je písmeno U před obrázky. Jo, to je něco podobného, jako když jsme tam měli písmeno O, osmolíčkovi. Tak tohle se bude číst asi podobně. Pojďme se podívat sem. Ano, máme tady motýla, který nám od písmene letí k tomu domečku. Nebo domů, takže přečteme to u domů. Pěkně si dupneme hlasem na to u. Ještě jednou u domů. Tak u čeho ještě? O prázdninách budeme u babičky. Ještě jednou. U babičky. Tak. V létě sedíme u ohně. Ještě jednou. U ohně důraz na to U. A tady máme strom, někdo by řekl, že to je přímo lípa, tak dáme u stromu nebo u lípy. Tak u lípy, dobře. U lípy. Ještě jednou. U lípy. Tak jsme připraveni. A nyní celé cvičení Přečteme společně. Máme číst řádek, takže vy máte připravenou záložku, nebo si to ukazujete jenom bílou pastelkou. Tak jdeme na to. U domu, u babičky, u ohně, u lípy. Výborně, někdo jste řekl u stromu, tak i dobře. Tak prosím, teďka si na chvíli přerušte video, zkuste si to ještě sami, vraťte se, je tady ještě jedno interaktivní cvičení. Tak děkuji. Pro jistotu, ještě jednou. U domu, u babičky, u ohně, u lípy. Tak a jdeme číst a už nám to ubíhá sami. Výborně, slyšel jsem, že jste četli. U babičky, u ohně, u lípy, u domu. Tak, a víte, co jste si tady nacvičili? Nacvičili jste si čtení předložek.